šance. Vzpomínal jsem na své vojenské časy v roce 1985, to jsme měli gazíky. Takhle blízko, aby jsem si držel samopal nebo byl přímo takhle v tom autě, jak jsem nebyl, takže zážitek je to velký. Máme potvrzeno, že by se zahajovacího ceremoniálu zúčastnil pan William Fichtner, hollywoodský herec, který se stal za tu dobu, co to tady natáčí seriál, velkým Spartanem, dokonce pravidelně chodí na utkání se svými dětmi. Na úvod uctíme všechny čtyři sbory a za každý ten sbor bude na ledě poprvé vlastně automobil. Takže tady za náma vidět tenhle ten pancéřovaný automobil Land Rover, za policii, policejní auto, za hasiče, za záchranku. Představíme speciálního veterána, kterého právě bude doprovázet ten americký herec, pan Fichtner. Dres je krásný, opravdu musím říct, že je krásný a já věřím, že lidi, kteří se zítra se přijdou po těch hojným počtu, prostě budou nadšený jako já.